Čus, jsem Švenejka a dneska je Švenejko z dalšího Minecraftu a dneska tady máme lidi jednu takovou docela dost zajímavou minihru, protože konečně jsem našel v Minecraftu funkční Lumber Tycoon. Pokud nevíte, o čem je Lumber Tycoon, tak Lumber Tycoon je o tom, že v podstatě vy se snažíte kásat dřevo a to dřevo potom se snažíte pořád nějak zpracovávat a potom se snažíte to dávat nějak zase dohromady. A když to potom má nějakou finální formu, tak to prodáte a prostě získáte víc peněz, upgradeujete všechno a zase se dostáváte dál. Dokonce k tomu potom i získáváte nějaký stroje a všechno možný a to se mi to strašně líbí. Vlastně je to převzatý z Robloxu, co si budem, tak jako je to prostě asi nejvíc známý v Robloxu. A jako když jsem viděl, že to dokonce někdo předělal do Minecraftu, tak jsem si říkal, kámo, to prostě si chci zahrát na videjko. Hele lidi, já to nebudu zdržovat, asi byste tím pádem měli vědět, o co go tady v té minihře. Pokud sám vám bude videjko líbit, tak určitě hoďte like. A zároveň mi napište když tak do komentářů, pokud byste chtěli další pokračování. Mrkněte se zároveň i na můj merch, máte když tak tady teďko v popisku videjka hned na začátku, anebo se ještě mrkněte i na můj Instagram. A jo, hoďte mi tam follow. Takže tak hned na začátek se máme tady pokecat s tím guidebodem a on mi teda něco řekne. Dobrý, máme teda vysvětlovat tady nějaký úplně totální základy a že prý tady dokonce nějaká továrna, ve které si můžu vytvořit svoji vlastní továrnu, protože mám dáčko opuštěna. Tak to je celkem cool, protože aspoň tím pádem jako by nemusíme hledat nějaký extra jako místo, kde to teda samozřejmě budeme nějak všechno řešit. Nicméně, ale mám konečně kamennou sekerku. Počkej, co je tady toto? Use delete tool to remove machine. OK, tak teda zatím nějak žádný jakýhle věci nemám. Ale počkej, zase guidebot je tady. Počkej, získal jsem nějaký delete tool. Ten delete tool předpokládám, že bude právě na nějaký ty další stroje, když je budu chtít dát prostě nějak pryč, tak abych to když tak samozřejmě dal pryč, jo. By the way, ale tohle je nějaká teda ta opuštěná továrna. Ask for delete tool, to už mám. Kámo, jo, to je nějaká ta opuštěná továrna, to je hodně cool. Počkej, ale tady oni mi furt neustále říkají, že si mám koupit nějaký ten delete tool, což já delete tool teda mám, ale v tom případě já to vidím jednoduše. Já si teď tady teda narubu všechno možné dřevo, abychom si tady kompletně nějak teda jako potom asi vyčistili, nebo možná to teď jako v tenhle moment jako kašlu, spíš tady nějak jenom posekám. Protože ne, že ne, nikdo tady samozřejmě nechce pracovat v nějaký lokaci, která je opět totálně jako zavšivená, jo, to nikdo nechce. Hele, mám teda prej pokácet nějaký prvotní dříví a potom to jich teda samozřejmě prodat, abychom získali nějaký počáteční peníze. Takže já teda se do toho instantně vrhnout. Seberem tady nějaký počáteční dřevo, samozřejmě mi tady furt neustále teda říkali, abych teda potom samozřejmě tady nějak jakoby tady dával semínka, nějaký saplinky, že jo, aby jsme, když tak potom to dřevo tady měli zase znova, což teda ne, že ne, ale dává to jako logiku, že jo, když prostě doma skácíte dřevo, tak většinou se tam rovnou hned dá nějaký semínko, nebo já to aspoň většinou dělám. No, jak už mi žádný jedičko nespadlo, tak tam teda bohužel žádný nedám. A počkej, ne, mám? Počkej, byl by díval, nebo já nevím. Dobrý, rovnou tady můžu dát někam i dokonce někam jinam, tak to tam třeba tady, ať máme teda rovnou těch stromů tady daleko víc a pojďme se mrknout, kolik teda dostaneme za takovýhle klasický, normálně smrkový poleno. Hele, tady máme teda koukám nějaký shop, nebo to je prostě, co to je vůbec tady tohoto? Please don't break anything, jestli tady teda nemám nic ničit. Tohle je teda lokace, ve který já si dokonce můžu, ne, on to je teda available in the shop, tady to je ukázka. Sakra, já jsem si rovnou to chtěl použít, že bych to normálně využil, že bych to tady prostě instantně jako ne, že čornul, ale prostě bych to tam do toho strčil. Tož bohužel se mi teda nepodařilo, což je teda celkem docela dost škoda. Počkej, exchange money potom. Jo, tady potom vyděláváme nějaký coiny, který potom si můžete předělávat na nějaký jako ještě lepší coiny, abychom teda ještě tak samozřejmě nemuseli mít miliony různých těch coinů. Dobrá, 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 chápu to teda, takže pojďme teda asi nejspíš teda teďko něco prodat. Já to tady vidím, že je redstone, to nic, co tady potom dělat, můžeme dělat, jako aby to bylo asi nejspíš automatizovaný. Co je tohle? Tady si teda můžeme kupovat nějaký ty woodcuttery a takhle. A kde to teda konečně můžu prodat? Ale block store, tady by to možná teoreticky mohlo být. Ne, ne, tady taky kupujete jenom bloky, abyste si něco mohli vylepšit. Kurňa, kde je ten prodej? Dokonce si tady potom ty krásou můžete koupit i nějaký auto, to vypadá. Počkej, je to tady dolů, já chci tady vidět. To je cool, počkej, můžu si dokonce nějaký to auto vzít? Nemůžu. To je docela dost napr teda. Já jsem očekával, že si nějaký prostě čornu a prostě vody jdu s tím, ale bohužel takhle nefunguje, to je napr. Co je to tady, hele, wood trader, no konečně týpek, který teda se mnou chce tradovat. Tools shop, dokonce i lepší tooly, jasně. Wow, těch sekerek tady je docela jako dost, no prostě taková ta klasická, klasický sekerky jak v Minecraftu, že jo. Ale dobře, takže 3 dřeva za 1 coin, cože? Tak to je dobrý skem teda, jako docela dost takový jako, no, jak to říct, no, já bych to dal přesně, zpracovaný dřevo potom stojí víc, chápu. Jo, koukám, že čím lépe to potom zpracujeme, tak tím víc co potom stojí. No to bude ještě vtipný. Dobré, tak teda pro mě teďko teda je jednoznačná věc. Musím narobat co nejvíc dřeva, abych si samozřejmě mohl koupit nějaký teda ten prvotní stroj. Když si potom teda koupíme prvotní stroj, tak se teda umístíme k nám teda do té továrny a tam už to teda potom můžeme do toho furt neustále dávat. Ale takže my teda musíme první věc, co musíme koupit, tak je teda ten woodcutter. Tak kolik teda stojí? Woodcutter stojí 15. Dobře, no tak to bude podle mě má dobrý stack. Tak já jdu
rubat. Ty krásu, skácel jsem tady teda jeden ten obří strom a mám ty krásu přes stack a 15. To je úplně šílený. Takže pojďme to rovnou instantně tady prodat v tom, nepřijde, machine shop. To zase nebo to se v dálce tam zase, já jsem na to zapomněl. Proč to nemůže být všechno v jedné místnosti? To by bylo to nejlepší, co může být. Takže mám tady nějaký toho wood tradera, takže pojďme se o to instantně vrnout. Ale kámo, dostanu ty ho za 64, dostanu 64 coinů. Ale já budu lidi vychcanej. Já to nekoupím kompletně všechno. Nebo neprodám, pardon, já jsem dement. Já to neprodám kompletně všechno z toho určitého důvodu, že já potřebuji 15. Takže já si koupím těch 15 coinů. Dobrý, mám teda 15 coinů. Zbytek si nechám, protože to můžeme zase předělat právě na nějaký další jiný dřevo. A vydělám díky tomu teda potom samozřejmě více peněz, protože to bych byl samozřejmě dement, kdybych teda prostě takhle jako nepřemýšlel dopředu, že jo, a rovnou bych to prodal za to nejlevnější. Takže ale kámo, koupím teda první machine shop. Počkej, machine tady máme první, děkuju. A já nevím, jestli mám teda potom kupovat i nějaký ten redstone, ale předpokládám, že snad asi ne, nebo já to doufám. Ale uvidíme, tak či tak, já teda teďko tam teda zajdu a pojďme teda tam nainstalovat nějaký ten náš první woodcutter a uvidíme teda, co se s tím teda samozřejmě bude dít. Pokud teda budu potřebovat ještě nějaký jako další jako jiný věcičky, co se týče toho redstoneu, tak jsem teda v hajzlu a budu muset zase prodávat za nejlevnější možnou cenu. Takže kam to položíme? Vidím to asi jednoduše, mrtni to sem. Ale dobrý, mě to funguje, protože předtím vlastně tam mi tam vysvětlovali, že když to skáče takhle, tak je to připravený. Takže let's go! Nepotřebuji žádný redstone, je to dobrý. Ale ten nejlepší by bylo samozřejmě, kdyby to vypadlo, tak automaticky, aby to teda vlezlo i do něčeho dalšího, aby jsme tady potom nakupovali takovýhle stroje a byla by plná automatizace, ale nechci říkat, proč to jde nějak pomalu? Hej, neříkej mi, že se to seklo. Kámo, proč to trvá tak dlouho? Jako opravdu teďko musím fakt jako čekat, že to je prostě jako by ta nejlevnější jako edice, nebo jak to mám chápat? Hej, bez se to mi přijde fakt divný, veď? Já se teda jdu samozřejmě teďko mrknout, teda do toho shopu ještě jednou. Jestli náhodou já jsem si nekoupil tu nejlevnější edici toho stroje a jestli tam jsou právě nějaký takovýhle edice, který to v podstatě potom dělají jako daleko rychlejc, tak jako, kdo to měl sakra vědět, to by tam neřekli. Je ten shop, tady je ten shop, ok, počkej, co to, jo hele, woodcutter 3 až 5, aha, dobrý, no tak to měl sakra tušit. Dobrý, no tak v tom případě teďko už momentálně teda vím, že to bude trvat teda strašně dlouho, než se mi teda vytvoří jedna ta daná věc, no to je fakt skvělý. Takže si myslím, že možná pro mě možná bude daleko lepší, že bych to teda samozřejmě asi spíš prodal za to, jo dobrý, už to je teda konečně udělaný, že bych to v podstatě prodal tak, jak to mám takhle, no nevím, no těžko říct. Hej, bez legace, já nechci říkat to, abych se tady lidi načekal, ty krásu strašně moc dlouho, já tady minimálně dobrých asi 5 minut jsem teďko čekal, aby se mi vytvořilo těch 7 dřev. To je strašný. Takže já to vidím jednoduše, já to jdu kompletně prodat všechno a rovnou nakoupím víc těch strojů. Jo, a toho tam teda mám třeba jako přičkej, co to tady ten baráček? Food shop, ok, to potom koupím. Já si nakoupím těch strojů daleko víc, jo. Nakoupíme jich tam hodně a vidím to jednoduše, v podstatě budu prostě takhle vydělávat daleko více, jo, reálně, chápem se. Ha, takže tady mám teda tohleto, pojďme tady teda prodat kompletně všechno tohoto dřevo, mám teďko teda 9 coinů navíc. A můžu prodat i nějaký ty další věci, nebo to je tady ten material trader? Aha, dobře, takže jedno tady tohleto, ne, po 4 se to prodává, tak dostanete za to 10, jo. Takže můžu koupit teďko, teda jak na to koukám, jeden stroj navíc. No, dobře, pojďme se mrknout, jestli náhodou teda nemůžu koupit nějaký jiný stroj, že bych v podstatě jako by to ještě předělával na něco jiného. No, zkusíme to nějak dát dohromady. Takže machine shop, jasně, kolik to teda stojí, ano, hele, press machine stojí 18, tak já ho asi koupím. Pojďme na to, pojďme koupit, nebo jo, 18 to stojí, jo, přesně tak. Koupil jsem teda ten press machine a myslím si, že teďko, když máme v podstatě tyhle dva stroje, tak blběčko řeknu, tak díky tomu, že máme teďko dva stroje, tak můžu v podstatě jakoby dělat dvě věci najednou, aspoň něco, nebudu se tam v podstatě jako furt nudit, že jo. Samozřejmě si ale budu muset ještě narobat za chviličku nějaký další dřevo, ale já bych teda asi stej sebral to dřevo, co je tady takhle vyrostlý v tomhle tom. Takže hele, druhý stroj, easy peasy, máme takhle krásně teda vedle sebe a vidím to jednoduše. Hele, smrkový poleno tady a tady dáme teda další věc, takže mám teďko dvě věci, které teďko tady vedle sebe hezky se dělají. Já si tady rovnou teda narobu nějaký další dřevo, ať mi teda samozřejmě se netužej, nebo jak to říct, no. Nemizej mi zásoby. Dokonce mi už teďko praskla sekerka, já se to vykašlu. No a já nemám na to štěstí vůbec dneska, to je strašný. Pojďme tam teda hodit další to poleno a rovnou tady další ten spruce wood. No a z toho se mi teda vyrobily tady tyhle ty boardy, což na jednu stranu docela fajn, že v podstatě už máme zase něco novýho. A koukám, že teda dubového polena mám teda teďko docela dost. Takže mě teďky by stačilo jenom teďko to, že bych tady neustále teda jenom koukal, než se mi zase to tady bude přetvářet a budu tady předělávat 23 polen. No to já.
Lidi, to bude na půl hodiny zas. Bez legrace teda trvá to strašnou dobu, já opět si říkám do HM, může to trvat ještě jako delší dobu, to už není ani možný. Takže já to možná vidím na to, že já si teda půjdu teďko pro tady ty dvě věci, já jsem celkem dost zvědavý, kolik teda z toho jako samozřejmě utržím, i když možná si říkám, že bych tohoto ještě měl na to počkat. Podle mě to zase bude se prodávat po čtyřech, že jo. Takže bych tím pádem jako neprodal vůbec nic, což je teda pěkně na pět, že jo, takže musím ještě chvilku počkat, kurňa. Hele, nechám to tady pracovat, už to teda mám konečně nějak tady jako udělaný, já jsem dost zvědavý, kolik teda za tohoto teda dostanu peněz. Vůbec se teďko nedivím tomu, že tady teda máte ty auta, abyste teda tam samozřejmě mohli dojíždět, protože bez legrace, ona to je strašně docela dost velká dálka, než tam prostě dojdu. Prosím, řekni mi, že dostanu nějakou pořádnou pálku, jestli ne, tak já budu naštvaný. Hele, materiále, nazdár, pojď sem, kámo, prosím tě, za kolik to teda můžu prosím tě prodat? Počkej, tady to nikde není. Já to musím mít po sedmi, tak si děláte ze mě srandu. A po sedmi a budu dostávat za to 30. Ježiši, já se fakt na to vykašlu, to není možný. No a co tady ten wood trader, kolik dostanu to je za 3, jasně no. Kurňa, tady tak to mě vytáčí, že nemůžu mít ani jedno, Ježíš Maria. Bez akce doufám, že dostanu pořádný praky, ty kráso, protože měl bych za to všechno dostat 60. A v tom případě si můžeme koupit spoustu nových těch strojů, mít to tam totálně naspamovaný, úplně totálně všude a jenom prostě potom budu čekat, než se mi teda to předělá na dřevo. Nebo na nějaký ty plaňky, no rozumíme si. Jelikož teda jeden ten stroj stojí 15, tak bych to fakt viděl, že jich tam má nakoupím, co to nejvíc půjde, takže koupím minimálně dobrý 4. Hele, schválně, v Material Trader, šup, kámo, hele, jedno, kámo, 30 coinů, 30 coinů, nádhera. 61 coinů mám, tyjo. A za 61 coinů si koupíme. Počkej, až dokonce můžu koupit ten lepší, ale ne, na to kašlu. Čím víc, tím líp. Dokonce můžu koupit ten industrial heater nebo ten upgrader, ale na to taky kašlu. Lidi, fakt uděláme si to tak, že tam bude mít co nejvíc strojů, aby to fakt šlo co nejvíc rychlejc, aby jsme měli třeba 5 na jednou, což teďko ano, bude mít 5 na jednou minimálně a prostě dostaneme tím pádem 5 dřev na jednou. To je prostě nejlepší. Takže pojďme to teda nakoupit, hele, jedno. Dobrý, mám rovnou všechny 4. Jdem to ty kráso pořádně rozjet. Abyste mi teda pochopili, jak jsem to teda měl mom dáťku na mysli, tak jsem to myslel takhle, že dám to přímo takhle vedle sebe a rovnou všechny ty dřeva takhle do toho prostě totálně naházím a mně to automaticky všechno se začne takhle teďko dělat. Takže tím pádem prostě já dostanu místo teď jednoho, rovnou dalších 5 a půjde to daleko rychlejc. Takže to by bylo prostě skvělé, abychom potom z toho dostávali daleko více peněz a kámo, teď to prostě půjde nádherně. Ty kráso, ani jsem se neotočil, už tady mám ty kráso doma dalších 5. Takže to je fakt paráda. Já teda teďku jdu tady samozřejmě dát na další, a to tady máme takhle. Super, mám teda teďku 19 teda nasekaných těch dřev, tak pojďme to znova teda prodat a jsem zvědavý, kámo, kolik z toho dostanu teďko. Tak kolik mi dáš za tohleto, kámo? Hele, schválně, 41 máme, nice! Teda, tak to je dobrý, protože to bylo jako děleno 4, že jo, protože se to tam prodávalo za 4 a za ty 4 jsme dostali 10, takže to je super. No a jelikož mám dalších 40, tak já to samozřejmě vidím na to, že půjdeme upgradeovat rovnou ty další stroje, nebo upgradeovat, koupím si rovnou další tyhle ty presovače, rovnou si koupím 2 a můžu je tam rovnou teda hodit a tím pádem mi to bude rovnou i presovat, jakoby i zase rychlejc. Kámo, já jsem to nejlépe vymyslel. Já jsem myslel, že tady bychom to i zároveň mohli dneska ukončit, vidíte sami, že furt neustále takhle jako zlepšujeme tady tu naší pracovní morálku, už tak blbě řeknu, že tady nemusím potom jako neustále čekat na místě. Hele, pojďme tady dát takhle další ty dva presovače, kámo, čuč na ně, prostě už tady takhle krásně jsou. Rovnou teda můžete samozřejmě pracovat všechny 3, takže takhle to rovnou teda můžu nechat. No a jakož nemám žádný dřevo, tak nemůžu dělat zase nějaký další jiný dřevo, to je jedno, budu to muset někde narubat, no. Hele lidi, vidíte sami, jak to teď půjde daleko rychlejc, takže doufám, že se vám video líbilo, pokud jo, hoďte like. A jestli chcete pokračování, tak vůbec bych se tomu nebránil, klidně i v příštím týdnu další natočit. Ale uvidíme se příště a zatím, čus.